Muzeum filmových legend nasbíralo za dobu své existence rekordních více než 2000 exponátů, což ho řadí mezi největší na světě v oboru filmové popkultury. Muzea najdete v Poděbradech, taky v Praze, Kroměříži a nově i v Kutné Hoře. Ve speciálu Aliens vs Predators se představí přes 300 exponátů. Expozice je navíc zasazena do historických sklepů, které tak dodávají prohlídce nezapomenutelnou atmosféru. A to si nemohl nechat ujít ani náš reportér Karel Rychlý. Alien vs Predator Experience Museum obsahuje na 300 exponátů a všechny mi je představí a pohovořím s nimi s Janem Vlčko, ve sběratelském světě známém jako Johnny Wolf. Dobrý den. Dobrý den. Tak kde se vzala vůbec myšlenka na to zřídit muzeum, který na první pohled jako je dost děsivý? No já jsem obrovský fanoušek vetřelce Predátora, taky Terminátora, vůbec jako Jamese Camerona. A jelikož už další dobu sbírám tyhle limitní exponáty, tak jsem se rozhodl udělat s nimi speciál tady v Kutné Hoře, v historickém centru. Myslím si, že to je příhodné, ty sklepy jsou krásné a dala se tu zachytit vlastně ta atmosféra té pyramidy a vůbec AVP franšízy. Musím se přiznat, jako ta atmosféra je doopravdy jako dost děsivá. Jsem říkal 300 exponátů, že tady je, jak jste mi prozradil, tak kolik z nich patří vetřelci a kolik z nich patří predátorovi? Máte to nějak jako 1:1 vyvážený, nebo je někdo váš větší oblíbenec? No, není to tím, že by byl větší oblíbenec, ale vetřelec má tady trošku převahu před predátory, ale je to tím spíš, že těch vetřelců vyšlo víc v tom sběratelském světě. Ale jinak je to tak nějak zhruba vyvážené. Zeptám se ještě, který exponát je nejmenší a který exponát je největší. Já mám třeba pocit, že tady, jak je ta socha, u které právě jsme, jestli mám říct socha, jako ten model, tak že bude patřit mezi ty největší. Ano, tohle je náš největší vetřelec tady u nás, má přes 3 metry. Ten teda výjimečně slouží víceméně jako dekorace a jeho zajímavostí je, že to je 3D tisk, který jel 2 měsíce na 2 velkých tiskárnách, takže to trvalo opravdu dlouho, než se ho podařilo zkompletovat a dát dohromady tímhletím způsobem. Jinak všechny ostatní exponáty jsou striktně limitní kusy, velmi cenný a velmi špatně se sbírá, většina z nich schání po celém světě. Který je ten nejmenší? Který je ten nejmenší, asi tady najdete nějaké malé repliky, plaket a tak dál, ale jinak patří k nim menší sošky třeba v měřítku nebo figurky v měřítku 1:6. Zeptám se, já si pamatuju vetřelce velmi dobře, 1 z roku 1979, tam jako to vajíčko, tohle jako, máte tady ty vajíčka? Máme taky tady vajíčka, je tady spoustu vajíček, některých se i něco hýbe dokonce. Potom vy jste Experience, tedy zážitkové muzeum, tak kromě toho, že tady vidím stovky exponátů, řekněte mi, co tady můžu ještě zažít? No tak máme tady některé místa označené fotopointy. Krom toho, že se můžete některých věcí zde v našem 4. muzeu dotýkat, tak si můžete třeba vyzkoušet zapůjčení helmy nebo zde rifle zapůjčení na fotografii. Máme tady líheň vajíček, jak jste zmínil. Jo, tamhle. No nebo můžete třeba usednout do křesla AVP. Počkejte, jako já, to se musím... Ježíši Kriste, to je... No to je... Tak to je ďábelský. To je fakt ďábelský. A vidím, že tamhle jsme měli vetřelce, tady máme predátora, hezky pěkně, lasery. Ano, tady se dostáváme do sekce predátorů, která je udělaná ve stylu pyramidy a patří to vlastně k franšíze Aliens vs Predator, přímo k filmu. A pak tam dál ta expozice pokračuje zase těmi dalšími jednotlivými filmy. Těch filmů z každé franšízy bylo natočených poměrně hodně, takže se tady věnujeme víceméně všem vetřelcům, všem predátorům, aby nám tady nic neuniklo. Já si vybavu nějaký film, kde nějaký jako světoví zabijáci jsou odvezeni na nějakou jinou planetu a tam bojujou s predátorama. To je Predators, to je film, který se jmenuje Predators, těm se hlavně věnujeme zase v té vrchní části našeho muzea. Jinak tady máme taky bonusovou expozici, která se týká Terminátora a některých hororových postav. Terminátora, protože tam je to spojení na Jamese Camerona, který režíroval také Aliens.
Zeptám se, váš nejoblíbenější exponát. Nejoblíbenější exponát a tím to uzavřeme. To je moje manželka. Takhle, nejsem si jistý, že vás pochválí za srovnání s vetřelcem a s predátorem, ale budiš, je to vaše rozhodnutí, jako... Ale počkejte, ještě jedna závěrečná. Co říká vaše manželka tomuhle koníčku? Možná proto jsem ji zmínil. A mi strašně moc od začátku pomáhá a dává mi obrovskou podporu, co se týče vůbec jako toho sběratelství a bez ní by určitě tady to 4. muzeum také nevzniklo. Takže mojí obrovskou podporou a proto jsem takhle odpověděl. A myslím si, že nejenom proto, že mě v tom podporuje, ale že se postupně nějak tak naučila sbírat se mnou a sdílí se mnou tu radost a my to děláme všechno hlavně pro lidi, aby to rozdávalo úsměvy a aby jsme ty filmové fanoušky všechny potěšili.